Tak do kurzu jsme vstoupili náhodou, úplně náhodou, protože jsem potkala zdravotní sestřičku u jednoho doktora a ani mi nenapadlo, že by do takového kurzu jsme šli. Přišla jsem s tím domů, řekla jsem manželovi, že jak se věci mají prostě, a on odpověděl rychle, jdem do toho. Jo, on opravdu, že jo, protože říkám, člověk, když se dívá, tak vidíš televizi a všude všelijaké reklamy a nikam to nevedlo, že? Takže první moment si člověk myslel, že to je to samé, jenom v růžovém. Takže když s tím přišla trošku o tom, vyprávila mamina, tak nevruha se mi to teď zdálí. Bylo sice trošku obavy ze začátku, jo, ale myslím si, že ne, že myslím si, nadchlo mě to opravdu, to mělo svůj efekt. No, u mě to bylo cukrovka, celkově tím, že byl člověk aj přibraný, že, tak a hlavně zdravotní problémy, no a tak jsem si říkal, zkusím to, protože s tou cukrovkou už to hodně štvalo. A u mě to nebylo jenom cukrovka, ale více jako zdravotních problémů, ale v první řadě ta cukrovka, no a když jsme to zkusili, tak opravdu po 14 dnech, já jsem, opravdu se to cukrovka zlepšila, je to to dneska je to kolik, 5 měsíců, půl roku jo, od toho a já s cukrovkou nemám žádné problémy. Jo, sice píchat si píchám, jo, to je jasný, ale je to, že jsem na zaprvé dávky jsem si snížil, jo, v tom inzulínu a říkám prostě nad, já nevím teďka, ať řeknu příklad, na 9 cukrovku nemám nikdy, vůbec. Já jsem měla takovou představu, že už hned všecko zakážete, že bude moc jenom něco, jako, co bude předepsáno. Vůbec mi nenapadlo, že se takhle skládá jídlo ze všech různých složek, které je třeba dodržovat a mít v tom nějaký režim. Už jenom to, že jsme byli na kontrole na DIA a výsledky krve sami o sobě mluvili. Já mám takový spíš lítavý cukr, já to nemám jako on, že to tak jako drží, ale i to vlastně všecko k tomu přispívá, že se cítím líp i bez dalších nějakých přídavných léků, ale myslím si, že pokud to budem držet aspoň, tak držet už asi pořád to budem, to si myslím. Sami bychom si určitě z tohoto nepomohli, z této situace. Spělo by to jenom k horšímu. A díky Lucce jsme tady. No u mě jo, u mě určitě kolik to bylo, tak nemůžu 6 kilo, 6 kilo určitě, to vím, ale takhle ty rozměry kolem pasu, teď to šlo, ale to nevím přesně, to ne, ale prostě s váhou jsem šel dolů a co právě změnilo aj na ty psychice, jo, že člověk takový pohyblivější, když to řeknu, a druhá věc je to, že nedělá mi problém, teď je to bude vypadat směšně, ale nedělá mi problém zavázat si šňurovačky. Předtím to problém dělalo, že? Takže prostě. No a ještě k tomu, když si člověk oboval ponožky nebo kalhoty, cokoliv prostě už je to lepší. Není to stoprocentní, ale je to lepší. Dost málo lidí o tom ví, víš? Alebo někdo si řekne, třeba jsme se bavili já nevím, s kolegou, to je blbost, já to nepotřebuji, jo? A když se na něj díváš, tak jak znovu opakuju, není to o tom, že je to jenom o tom, že aby si nemohla jít, nebo musela držet dietu, nebo musela zhubnout, jo? Je to aj celkovo té vyrovnanosti, psychice, jo? Že aby člověk se nějak uklidnil, prostě dostal se do klidu, když to tak řekl. Ale chtěla bych těm lidem vzkázat, aby se na to dali. Není to těžké, jenom se to prostě naučit.